Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady je se mnou spoluvězeň 483332484483582, Mac Citron, ahoj. 3, 3, 5, 8, 6. Takže zdar lidi, já vás zdravím. A chtěl bych se přidat, dámy a pánové, u dalšího videa, dneska tady máme další útěk z vězení. Moc děkuju za veškeré ohlasy u této série, jsem rád, že se vám to stále líbí a že se sem tam na nějaký ten útěk podíváte, když ho vydám. Dneska tady máme video, který se jmenuje The Great Escape, mělo by to být opět další vězení, které by nás mělo velmi překvapit. A předem, dámy a pánové, bych se chtěl omluvit, pokud bych v tomhle videu mumlal trošičku. Je to z toho důvodu, že mi roste zub moudrosti a já nechápu proč, já nejsem moudrý, ale prostě najednou si řekl, že vyleze a tím pádem mám strašný bolesti pravý strany pusy. Takže jsem zkusil trošičku se namotivovat, že natočíme nějaký videjka a snad to tady nějakým způsobem umumlám. Každopádně, pokud by se ti tohle videjko líbilo a chtěl by si další útěky, zanech tady like, zanech samozřejmě odběr na tomhle channelu pro sledování další videí. Pokud tady bude přes 2000 lajků, rozhodně vás to jmenuje, zaškrtni zvoneček, podívej se na můj Instagram a na můj Twitch, kde jsou dennodenně každý den streamy a my pojďme na to. Ano, jistě. Bom. Great Escape se to jmenuje. Já v první řadě, co udělám, je, že si vypnu autojump, protože to je něco, co mě irituje. Jo, no. Tak, tady máme pravidla napsané v knížce. Jo. Zůstaň v Adventure modu, hraj na Default Texture Pack a neměň change, nebo neměň nastavení settingu mapy. OK, tady píšou tips. Teď zatím číst nebudeme, to jsou návody, které nepotřebujeme. No jako asi si je můžeme přečíst, ale my nepotřebujeme žádný návody, dámy a pánové, my odsud zdrhneme. Tak jo, jdeme na to. Já bych si tipnul obraz. Ale ty nemůžeš zničit. Ale já mám Adventure, jde to. Aha. Tak Adventure to jde. Ty jo, ale pěkná věznice, tady jsou široké chodby, no ale my musíme něco najít. Podle mě musíme do... Ale tam tyčka. Je tyčka. Broom handle. Jo, a co s tím? Tohle? Vypáčit tu zeď? Zkus to. Ne, počkej, já si přečtu, jestli něco na jiných návodech. Tady to sklo nad náma možná. Ne, nevím. Ale přečti si ty pravidla, ty. Tak jo, tak zatím spát. Zkoumej. Jo, já zkoumám. No jasně, je to zničit, no. Crowbar. A... Super, tak to nemusím číst. Tak jsem si to myslel. Teď do té šachty jak musím. A tam je krumpáč, OK. Aha. Tam je rock hammer a to můžu tohle? Zničit tohle. Něco sebrat. Co tady? Nemůžu potom nějak třeba vylíst, není to nějak napsaný, že to můžu... Ne, tady píšou prostě, že se máš dívat opravdu pečlivě. A že zničitelné bloky většinou vypadají trošku jinak než ostatní. To byly třeba ty cihly, že jo, popraskaný. Aha. Jako já teďka nevím, jak odsud byli z dolů, víš? Já to ještě zkusím, jestli můžu. Podívej se, jestli tam nahoru něco není. Jo, musíš takhle shiftem asi, abys jakoby... No, ale já tam taky nic nevidím, tyjo, ono by to chtělo něco zničit tady. No, právě. Zkus tam takhle se shiftem skočit na to a mrknout se, jestli nejde strop třeba zničit nebo něco, jestli tam není nějaká prasklinka. Já nevím, tyjo, já nic nevidím. To jako vypadá jako něco, kam by si měl jít, jako já se tady snažím zrubat cokoliv, to jde. A nejde to ani tyčkou ničím? No, asi ne. A postel nemůžeš zničit, že by bylo něco u ní? Ničím z toho, co mám, nemůžu, bohužel. Ani záchod. Ukáž. Taky ne, taky nejde bohužel. Tyjo, tak to je. Tady nás možná nechají zavřený. To možná co, a co je v té knížce? Já jsem si nečetl ty pravidla, možná by se to teďka hodilo, ukáž. Tak. Certain item break, certain blocks, jasně. Item don't list what they can break, so feel free to swing them around. Aha, breakable prostě blocks zkoušet. Are usually different than their surroundings. Look around very carefully. OK. No jako tenhle plot je jiný než ty ploty okolo. Ten je z dioritu, okolo je to z adezaitu, takže se to má zničit, ale nevím čím. No to nevím, to musíme něco najít tady. Nejde prolíst, že jo? Nejde no. Nejde. Ty a okolo bláho. Taky ne. No. Dámy a pánové, nebudu vám hát. Zatím to vypadá, že jsme se moc nepohli. Jo, počkej, tady je něco možná pod postelí. Jo, nůžky. Fakt jo? Koukni normálně, pojď se podívat, já jsem to neviděl. Normálně to tam je, vidíš to, v té zdi. A jo, tak mi daj ty nůžky. Pipe cutter, tak to musíme asi, jo, to jde, hele, já to zničím. Výborně, tak jo. Tak to jsou trubky, aha, to jsem nevěděl. Takže nůžkami ničíme trubky.
Tak oni to možná jsou nějaký jako na železo. No jasně, železný nůžky. Jo, to je samozřejmě možnost, no. Tak jo. Já ti je dám, jo, to budeš dělat jinak ty, ale jako okay. Můžeme jít asi. Jinak dámy a pánové, u tohohle videa by pravděpodobně mělo úplně poprvý být nové intro, takže... Znači dejte najevo, pokud se vám to líbí, protože je to opět něco trošičku jiného. Je to takový pixel art a musím říct, že opět Šimon, který nám dělá grafiku už několik let, podle mě odvedl super práci. Dejte najevo, samozřejmě na konci uvidíte i nové outro, takže určitě napište do komentářů, co si o tom myslíte, protože za mě je to fakt příjemná změna, jo? Teďka tam sice nejde vidět moje jméno v tom intro, ale já si myslím, že každý už ví, jak se jmenuji, tak proč tam bude jméno, že jo? Tak může být moje logo, to je lepší. Jo, však jo. Ale tady bude něco ve vodě. To můžeš podplavat, tak dobrý. Jo, a tam už nic jako nebylo zpětně, ne? Asi ne. Já plavu tady vodu. Tak dobrý. Plavu kanalizací. Docela pěkný trubky, to se mi líbí, jak to postavil. Aha, ale hele, tady něco, a tohle vypadá, že se dá nějak zničit. Jo, dobrý, jde to zničit krumpáčem. Celkově pěkná věznice, že si jako dal práci, mohl to udělat jenom jeden blok široký, kdyby se s tím nechtěl určitě, dělat. Určitě. Tak, hele, já mám další cestu, akorát odrupnul krumpáč. To asi bylo přesně, jo. Tak, jsme tady. Takže tady máme Savage Line, Utility Closet a tady máme nějaký generátor, pets, systém plumbingovej. Okay. Oh, tady je trubka, generátor power switch. Nebo ta páčka. Ukáž. Generátor power switch. To bychom tam mohli dát do generátoru někam. Tam je napsaný, a je tam tady možná. Voila. Oh, otevřel z dveře, 100 krum. 100 krum jsem otevřel, výborně, tak tady to prohledáme, dámy a páni, mám tady pickaxe a to vypadá, že je zatím všechno, co hele, tady je tlačítko, tady koukej, tady takhle. Dělá to něco? Jo, to otevřelo tyhle dveře, ne, utility, ne, jo. Jo, tam máme lopatku a to je všechno. Čej, ty jo, ty jo. Aha, okej. Okay. Že máme lopatku a máme krumpáč. To je hezky udělaný ty kompresory tady. Jo, to jo, a musím zjistit čemu, ale tady můžu tohle zničit, pozor. Ok, na to. A tohle zničím lopatkou. Jo. No. Tak se rubu nikam zase opět dál. Což je dobrý teda. Nevím, jako víš co, jako je takový podivný, že vlastně vlezeš do nějaký růmky, která vypadá, že je součástí jako toho věcí, kde zjistíš, že tady je hromada toho, že jo. No hlavně, že ty nástroje jsou přesně, aby se zničily. Přesně, hele, tady máme tuhle tu věc. Jo, scaffolding. No já nevím, jak se to jmenuje, já jsem nehrál ještě pořádně do větší verzi survivalu, takže. To nevadí, já už to mám zmáknutý díky subserveru, je to lešení. Tak, hotovo. A tady máme, Jo, to můžu něčím. Ok, tohle by asi tě zabilo ve vězení už, ale mám crowbar, že se můžu dostat do výtahu pravděpodobně. Tak, jsme ve výtahu. Můžeš nahoru, dolů, doprava, doleva. Tak je. Teďka nikam nechci, jsme tady. Tak, tady máme. OK, tohle vypadá, jo, elevator under repair, takže on je pod opravou, nebude fungovat. Tady máme už asi pravděpodobně místnosti, které jsou, Warden's office, takže už jsme nahoře, že jo. Dobrý den, jak se máte? Já nezdrhám z vězení, já jenom, co to bylo za teleport? No, mě tam prostě nešlo vyskočit. Ježiši Maria, takový pár žur jednoduchý a ty jsi to nedal, hele, jo? Tlačítko jsem ti našel tady. Ukáž, jde? Pod stolem, tady v rohu. Pod, koukni. To udělalo co, nevíš? Nevím, ale našel jsem ho, jak jsem rád. Ok, takže library je zavřená. O, hezký květináče s kovadlem. Tady máme cell bloky. O, kudy můžem ven? Kafetérie. A vypadá to jako rekreační venek. OK, dobře, tak jo. Musíme zapátrat v tom, co bychom teďka s tím letím mohli udělat. Já nevím, jestli to tlačítko něco neudělá, víš? Hele, ono to držel tajný chod, koukej, pokud se podívat. Tajný chod. A tady vidíme, tady. Že si můžeme všechno otevřít, hele. Boom. Ty jo. Dobrý, a zbytek elevátor nic, nefunguje, cellbloky tam taky nepotřebujeme a main entrance taky ne. Otevřeli jsme si kafetérii, kuchyň a knihovnu. Oho, otevřeno, skutečně. Super, tak jo, hele, pojďme hledat. Já si beru třeba teďka kafetérii nebo kuchyň, ty si vem tu knihovnu, prosím tě. A v čem seš teďka? Teď jsem, vypadá to v kuchyni. Zavřelo se to za tebou? Jo. Já to jen chtěl zkusit. Díky.
Už prohledávám. Tak vypadá to, že tady asi v kuchyni nic není, ty bláho. Tady zase můžeme zničit světlo teoreticky asi. Takže v kuchyni nic, co kafetérie? Tady taky můžu zničit světlo vlastně něčím, to, čím se to dalo zničit? No tou broom handle, nebo víš co, odkoštěte násadou. To nejde tady. Aha, tak to šlo jenom tam, asi to nemáš dělat. Asi ne, no. Tak jo, ale vypadá to, že... No tady to vypadá, že tady nic není jako. Tady to taky vypadá, že tady mám, nic není. Mám library storage power switch. Jo, to je na otevření dveří, no já si myslím, že v library jinak nic není. Káš? Tam to bylo přímo v zemi u kafetérie. U kantýny. A kam to mám dát? Na zem vedle toho? To nejde nikam položit. Tak jo, tak to musíme, já už vím, to musíme asi storage. Zpátky dolů. Mhm. Taky si myslím, tady. Místo cedulky. A dáme to do... No asi do yardu, ne? Ačkej, tady píše library storage power switchky. A jediný kam ho můžeme dát je sem, ale ono to nejde. Nejde to dát k library nějak? Nejde. Tak třeba ještě najdeme místo, kam to dát. OK. Já si myslím, že to právě bude do toho recreation yardu, protože tady se podívej, tady jediné, kde není jako cedulka, víš. A vypadá to, že to na to nemá moc vliv, takže uvidíme. Tak. A tady to píše přímo library storage. Víš? Aha. Že by to jako mělo jít k tomuhle, chápeš? Tady k těm dveřím právě. Ale ono to nejde položit. Je to přímo nějaký místo, kam to můžu položit, aby se to otevřelo. To jsi našel v kafetérii pod stolem? Ano, pod stolem v kafetérii. A v kuchyni něco nebylo? V kuchyni jsem nic nenašel, je tam možné, že tam něco je, ale... Tak já se ještě kouknu radši. Nic. Hele, pod tím, pod kotlíkem, koukej, lopata. No, tak vidíš, tak v tom případě to jsem neviděl. Spoon. Na co to nevadí. Jako spoon. Ale kde ty jo? No to nevím, ve. Ale... Nebo tady by bylo super vyskočit nahoru, ale to není jak. Já spíš jsem nešel k čemu. Library storage power switch, jo? A jakože... Co udělalo tohle? Zkus ještě? Nevím, nic. No to asi něco dělá, ale... Ale taky nevím co, třeba už to udělalo nějakou jednorázovou věc. Mhm, okej. Ty jo, je to zajímavý tohle vězení. Tady upřímně main entrance, jasně, recreation yard, cell block a elevator, ale tady tohle podle mě musí něco udělat, hele. Tam jde vidět ten redstone, jak to něco klikne. Ale no jo, přiznám ale se, teďka dáme a panové, že jsme trošku nesnází, že si ne... Hele, a výtahem nemůžeme jít nám ještě? Tam je out, že je out. Jo, no to jo, ale přímo v tom výtahu, jestli se to neovládá. No, asi ne, hele. Nevadí, hele, tady, oh, hele, koukej, pojď se podívat, kde? Obraz. Já jsem sundal obraz. Kde? Tadyhle. No. Tak možná se to otevírá těma, tou páčkou nebo něčím. Tam je library storage, no. To je super, ale někam se to musí, jak se to musí otevřít? No, jak se to musí otevřít, počkej. Tohle tlačítko znova? Ne, to ti zavře, já už ho vidím. Voila. Kde to bylo? Na nahoře? Knize. Library storage je otevřený, na knihovně tady bylo na to. Zatažili jsme library storage, tím pádem bychom se teďka měli dostat sem. Ano. Ty jo, tady, super. A tady vidíme páčku, která se jmenuje Recreation Yard Power Switch, kterou bychom pravděpodobně měli dát sem dolů. Voila, tím jí otevřeme ten yard a můžeme se tam vydat. Tady hle, no. No, vidíš to, tak jsme tam, výborně. Hele, bude to chtít krumpáč. Ne, krumpáč, lopatu, ne? No jasně, lopatou to jde. Tak to kterou čumím. Jsem našel. Tak to zkus ještě tam pokračovat. Voila, přesně to akorát ruplo. No a tady máme... Tady máme normální auto na odjezd, můžeme odjet. Arigos. Ale myslím, že se k němu musíme nějak dostat, že jo? Ajajaj. Tu dech nic. Tady je security systém, který musíme pravděpodobně vyřadit. Jo, aby se to otevřelo. No. Ale k tomu, abychom ho vyřadili, potřebujeme samozřejmě se tam nějak jako... Nějak ho vyřadit prostě, no. Ale teďka jak, že jo? Tady v těch sudech nic není, jo? Ne, to jsem prohledal, ale tamhle možná je tlačítko, ne? Tady za tou policií není? Ne, není.
No a já zpátky nemůžeme, takže to musí být tady, hele. Nemůžem zpátky, jo? Já to vidím asi, počkej. Mám to, security system power switch. Super, to tady mají dobře teda schovaný. Voila, mám one door handle. Aha, jo, to je na to, na... Jo, přesně. Tadyhle tím se dostanu ven a vypadá to, že... Voila. Ujedeme. Startovali jsme motor. Mám jít ven? O, dobrý. A utekli jsme a vrátili se k svýmu pokrdu, který jsme tady nechali, protože díky kvůli němu nás zavřeli. Dobrý, jsme bohatý. Vlastně my jsme ukryli poklad, který jsme ukradli, ale chytli nás, ale nezjistili od nás, kde jsme ho schovali. Takže jsme se k němu vrátili. No, to je super, takže dámy a pánové, krom toho, že jsme dneska opět utekli z dalšího vězení, vyluštili jsme veškeré záhady a veškeré páčky, tlačítka, které pro nás připravili, tak máme i zde bohatství na konci videa. No a taky nové intro. Na začátku videa. Bude nový outro. O, tak to se taky těšte určitě, no dejte like. Každopádně dámy a pánové, pokud se dnešní videjko líbilo, určitě nechte like, opět připomínám 2000 lajků plus rovná se další videjko z této série. Napište nějaký komentář, nepustím řadě odběr, odkaz na Citrona v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa příště. Zatím si mějte a ahoj. Mějte se a u dalšího dobrodružství. Čau.